Ahoj všichni, máte tady další video, je tady další internet jungle, protože na internetu se pořád něco děje. Takže jsem tady já s všemožnýma updates, abychom všichni byli tak nějak v obraze. Pokud se vám video bude líbit, tak budu muset ráda za like a odběr a rovnou se vrhneme na naši první kauzu. Percy White a celá kauza okolo něj. Já už jsem o tady tom mluvila v posledním dílu Internet Jungle, takže pokud jste ho neviděli, odkážu vás tam. A právě jsem zmiňovala i druhou sérii Wednesday seriálu, ve kterém hrál jednu z hlavních postav s tím, že uvidíme, jestli se tam objeví nebo ne. A teď to teda vypadá, že spíš ne. Zatím jsou to jenom neoficiální zprávy, ale vypadá to, že by ho mohl nahradit Louis Partridge. Taky se na internetu teda objevilo video s ním a Jennou Ortegou, kde on se jí snaží tak nějak jako oťapkávat a ona vypadá dost nekomfortně a nakonec se od něj tak jako vysmekne. Tohle se samozřejmě začalo hned řešit na Twitteru, jestli už v tu dobu jako o těch obviněních věděla nebo nevěděla, nebo jaký chování od něj k ní probíhalo třeba na place, protože někteří se tam Percyho jako zastávali v tom smyslu, že prostě Jenna jenom nemusí mít ráda fyzický kontakt, což by klidně mohla být pravda, kdyby neexistovala spousta videí, které ukazují pravý opak a vypadá to, že s fyzickým kontaktem od jiných lidí než od Percyho Jenna problém nemá. Na druhou stranu existuje taky spousta starších fotek, kde se třeba objímají, takže je klidně možný, že v době, kdy už vzniklo tato video, už o něčem takovémhle mohla vědět, nebo se zrovna třeba jenom necítila dobře, jako těch důvodů tam je spousta. Taky se ale vyrojily teorie, že spolu chodějí, nebo aspoň chodili, a když se Percy dotkl jejího hrudníku, tak se pak od něj vysmekla z toho důvodu, aby si toho lidi nevšimli a nezačali si je nějak jako spolu spojovat, protože buď třeba mohly být jenom nějaký jako raný fázy toho vztahu, nebo naopak ten vztah končil, nebo to prostě bylo nějaký jako chvilkový. Ale teda nikdo zatím nic nepotvrdil a já si upřímně nemyslím, že by spolu chodili. Taky jsem ale našla třeba tohle video, který by mělo dokazovat, že Percy je nevinnej. Na druhou stranu zase nikdo neříká, že ty natáčení a party se staly ten samej večer nebo ten samej týden a je naprosto běžný, že Američani po státech lítají mnohem víc než my třeba po Evropě. Takže on klidně mohl někde nějakou dobu natáčet a pak se vrátit zpátky domů, zbavit se těch nabarvených vlasů, což je opět věc, kterou herci naprosto běžně dělají. Prostě když dotočí nějaký film, kde třeba museli mít nějaký jako specifický účes, tak se vrátí k tomu svýmu jako běžnému účesu, k tomu, čem se cítí dobře, protože to, že my jako třeba známe s nějakou barvou vlasů z nějakého filmu nebo seriálu, neznamená, že prostě to byla jejich volba, že se jim ten účes na nich líbí a že se v něm cítí komfortně. Jakmile točej, hodí vlasy pryč a jedou dál. Teď to možná může vypadat, že zpochybňuju všechno, co sama řeknu, ale s tím se prostě nic nevyšetřuje a Percy není ani oficiálně obviněný. A tak vám chci dát co nejvíc úhlu pohledu na celou situaci, protože tohle je podle mě prostě hrozně složitý téma a takhle z naprosto laického pohledu se to jako nedá moc nějak rozsoudit, posoudit a já osobně, když už jsem poprvé o tomhle nějak četla, tak jsem si ale třeba vzpomněla na jeden True Crime podcast, kde teda mluvil šéf Mort Party. A ten tam říkal, že když je zadržený nějaký podezřelej, tak je běžný, že ty, kteří jsou nevinní, tak prostě melou 9:05 a pořád říkají, že to neudělali, že jsou nevinní a podobné věci. Naproti tomu, když zadrží někoho, kdo to fakt udělal, tak ten člověk prostě mlčí, protože buď teda vymýšlí nějaký svoje alibi nebo ten příběh, jak se to stalo, nebo nechce říct něco, čeho by litoval a prostě se tak nějak jako promýšlí, co řekne. A přišlo mi zvláštní, že Percy se k tomu vůbec nějak nevyjádřil, vůbec nic tomu neřekl. V téhle chvíli to prostě jenom slovo proti slovu. Čet se dá vytvořit ve Photoshopu, jo, jež vidíte jako cokoliv můžete sfalšovat, když budete dost šikovný. Ale prostě jsem čekala, že se bude nějak bránit a on jediný, co udělal, bylo, že myslím zakázal komentáře pod jeho fotkama na Instagramu a smazal si Twitter a to je taková jako dost chabá obrana.
Teď budu taková černá kronika, protože tady máme dvě úmrtí celebrit za posledních pár dní. První z nich je Lisa Loring, představitelka té úplně původní Wednesday Addams, původním The Addams Family seriálu z roku 1964. A říkala jsem si, že když teďka tak jako trenduje ten Wednesday seriál, tak by bylo dobrý vědět i tohle. Ten původní seriál byl takový úplně jako miloučkej sitcom a Lisa byla jenom 6 let, když natáčení začalo. Pochází z ní třeba i ten její ikonický taneček, který byl teďka právě srovnávaný s tancováním Wednesday v podání Jenny. Ona teda mimo tady ten seriál hrála už asi jenom třeba ve 3 seriálech a 4 dalších filmech. Tady to je takový jako nejvýznamnější počin celé její kariéry a ta kariéra se pak už jako nikam moc dál nerozvíjela. Ale prostě za její roli Wednesday je jako známá celosvětově doteďka. Zemřela teda 28. ledna, bylo jenom 64 let. 4 dny předtím teda utrpěla velikou mrtvici, která byla podle vyjádření její rodiny způsobená kouřením a vysokým krevním tlakem a byla teda 3 dny připojená na přístroje, ale bylo jasný, že ten její stav se nezlepší a tak ji rodina nechala odpojit. Což je upřímně rozhodnutí, který doufám, že v životě nebudu muset udělat, protože to prostě musí být strašně těžký. A teda druhou zesnulou osobností je Paco Rabanne, vlastním jménem teda Francesco Rabanne da Iquervo. Ten zemřel 3. února ve Francii ve vesnici Porcel v Bretani, kde teďka žil a bylo mu 88 let. Ten teda zemřel normálně na stáří. A přijde mi ironický, že v videu o skandálech Calvina Kleina jsem říkala, že z takových těch jako zakladatelů těch ikonických módních domů moc už prostě nezbylo a že Calvin je právě jedním z posledních, protože v poslední době jich fakt dost zemřelo a Paco teda zemřel ten samej den, co to video vyšlo. Proslavil se hlavně v 60. letech jeho kovovejma šatama a pak teda parfémama, ty si myslím, že známe všichni. On se vůbec tak nějak jako obecně nebál využívat různý nekonvenční materiály a zkoušel do modelů, kromě různých kovů, zakomponovat třeba i papír, zrcadlový sklo nebo plast a tím vznikaly naprosto ikonický, futuristický looky. K módě se dostal díky svojí mamce, která pracovala pro Balenciagu a on pro ně pak teda taky nějakou dobu pracoval a pak začal navrhovat šperky pro Dior a Givenchy. Než si v roce 1966 otevřel svůj vlastní salon a protože teda původně měl vystudovanou architekturu, tak přenesl do mody nějaký jako prvky právě z ní. Takže to bylo takový jako malinký okýnko o Paco Rabannovi, protože mi to prostě přišlo zajímavý. A když už tady teda říkám, že prostě už nežije, tak jsem si říkala, že by se hodilo dát takový jako malý medailonek o něj. Teď takový netradiční segment tady té série a určitě špatná zpráva pro všechny, kdo si na Netflix sdílej heslo se svýma kamarádama, protože Netflix tomu plánuje dát přídrž. Tohle je problém, který Netflix řeší už poměrně dlouhou dobu. Přitom se to bude týkat asi 100 milionů Netflix účtů, který si mezi sebou sdílej heslo a jde přitom asi o 40% ze všech účtů vůbec. Ty samý lidi, který v roce 2014 sdílení hesel zavedli, ho teďka rušej. Navíc problém se teda nebude týkat jenom kamarádů, který si to heslo sdílej, ale i třeba rodin, kde dítě jde na vysokou a bydlí tím pádem v jiném městě než třeba doma. Protože podmínky Netflixu omezují sdílení hesla na lidi, kteří žijou ve společné domácnosti. Tohle už teda platí zatím nějaký testovací verzi v Chile, Kostarice a Peru, kde Netflix využívá teda IP adresy, ID zařízení a aktivitu účtu z přihlášených zařízení právě k nějaký té identifikaci toho trvalého sdílení hesla mimo domácnosti a vzhledem k tomu, že není žádný oficiální datum, kdyby se to mělo rozšířit, tak nezbývá než čekat, kdy a jestli se to k nám dostane. Teď zabrouzdáme do YouTube světa, protože bych tady chtěla rozebrat kontroverzi ohledně MrBeast. V současné době jde teda o nejpopulárnějšího YouTubera na světě, má něco přes 130 milionů odběratelů a asi týden zpátky vydal video, ve kterém tisíci lidí zaplatil operaci šedýho zákalu, aby je teda zachránil od slepoty. V době, kdy tady to video jsem napsala a točím, má jeho video přes 85 milionů zhlídnutí. Ale dost rozdělilo ho diváky, protože zatímco teda jedna půlka mu fandí s tím, že udělal jako skvělou věc, tak druhá říká, že si na těch dobrých skutcích zvyšuje akorát svoji sledovanost a nazývá video třeba dokonce jako charitativním porno.
A mě teda tohle to extrémně naštvalo. Já vám do popisku dám odkaz právě na to jeho video, abyste se pak když tak taky mohli kouknout, pokud jste ho neviděli. Jestli teda nezapomenu, známe se. Pravda je, že tady to video zvyšuje povědomí o šedém zákalu, který jako velký světový problém postihuje až 3/4 lidí nad 75 let. Takže je dost pravděpodobný, že za pár desítek let budu mít ten šedý zákal i já, nebo třeba vy. A jenom v České republice ho má asi 500 000 lidí. A ty lidi jsou prostě prakticky slepí, pokud to dospěje do nějakého určitého stádia. Sice něco vidějí, ale extrémně rozmazaně a tohle je prostě věc, kterou brejle nespravějí, jako třeba prostě když jste krátkozraký, dalekozraký, jo, dáte si brejle a srovná se to. U šedýho zákalu ne. Přitom celý tenhle problém vyřeší operace, která trvá přibližně 10 minut. A lidi, kteří jsou v tom videu, si ji zkrátka nemůžou dovolit a nejsou to jenom ty starý lidi, který jsou tam teda ta nejkritičtější skupina. Byl tam třeba kluk v přibližně mým věku. A tahle operace, co jsem koukala, tak v České republice stojí nějakých 60 až 65 tisíc. Jo, v některých případech vám ji hradí pojišťovna, v některých ne. Sakra, i kdyby se s tím jako chtěl nahnat čísla, tak pořád vrátil život tisícům lidí, plus některým z nich daroval i nějaký jako extra peníze. Byl tam třeba kluk, který chtěl studovat a on mu na to dal 50 000 dolarů. Jiný rodině tam dal třeba 10 000 dolarů, jedný z klinik, se kterou spolupracoval, dal 100 000 dolarů. Ty lidi díky němu mohli začít znova žít, mohli se vrátit do práce a zase se postavit na nohy. A bylo to 1000 naprosto cizích lidí, kteří tam brečeli štěstím, protože po dlouhé době zase viděli. A pro všechny, kdo by proti tomuhle něco jako chtěli říkat, kolika lidem jste zachránili život vy. Další věc je, že tady to video vůbec nebylo výstřel do tmy a i kdyby to byla jednorázová akce, tak by to bylo přece skvělý. Jenom si vemte, kolik času a peněz to muselo stát dát dokupy těch 8 minut toho videa. Ale on se tady těma nějakýma filantropickýma tématama zabývá už mnohem delší dobu. A od roku 2021 má vedlejší kanál právě s tady tou tématikou, který odebírá už 10 milionů lidí. Další věc je, že on tady teďka řekl, že po jeho smrti hodlá všechny peníze prostě věnovat na nějaký takovýhle účely. Ale jako, i kdyby to neudělal, to jsou prostě jeho peníze, který on si viděl a tady je rozdává lidem, aby jim nějak pomohl. A ty lidi ho za to ještě prostě kritizujou. Viděla jsem hodně lidí kritizovat to, že z toho udělal video, že kdyby jenom zaplatil ty operace, tak by to bylo od něj jako fakt hezký, ale takhle se na tom akorát zviditelňuje. Ale kdyby jenom zaplatil těm lidem operaci, nedozvědělo by se o tomhle problému dalších 85 milionů lidí. Já jsem třeba věděla, že šedý zákal je, ale nevěděla jsem, že je až tak jednoduchý ho odstranit, pokud si to teda můžete dovolit. A přijde mi smutný, že z celý tady tý prostě hezký věci, která pomohla spoustě lidí, se dělá něco špatného, i když to podle mě jako vůbec špatný není. A nakonec něco, k čemu jsem myslela, že už se ani nebudu vyjadřovat, a to teda Shopaholic Adele. Já jsem něco psala na stories o tom jejím morčátku, ale video jsem z toho neplánovala, protože ho prostě točili všichni. Ale takhle jsem si večer jako scrollovala TikTokem a začaly na mě skákat videa z toho, když byla na Barandově v nějaký tý jejich večerní show. Její content mi je absolutně jedno, jo? Nějaký host, benzínky a další srandy, I couldn't care less. Ale co mi fakt vadí, fakt mě to jako štve úplně strašně moc, je to, jak se chová k těm zvířatům, který má, nebo teda jakoby spíš měla králíka, vlastně měla 2 králíky, ale toho prvního prý omylem utopila, když ho koupala, asi ve vaně nebo kde, a pro něco si odešla a nechala ho tam. A ten králík se prostě utopil. Toho druhého pak teda prej dala pryč, protože se o něj nezvládla starat, ale jako můžem se jenom dohadovat, jestli fakt, že je teďka u nějakých jiných lidí, nebo skončil podobně, jako třeba první králík, nebo její morčátko, který se našlo neživý u popelnic. A Adela pak řekla, že jí spadlo a umřelo. A když teda pominu to, že vyhodit takhle zvíře do kontejneru se nesmí, tak to možná ani není pravda, protože Adela ten víkend, než se to morčátko našlo, odjela nějakou chatu, kterou si pronajela, a v jejím bytě jí nefunguje topení a to holý morčátko to tam ten víkend dost možná prostě samo nezvládlo. A přijde to úplně odporný, jako jak můžete prostě nechat zvíře přes víkend úplně samotný. A třetí a teda naštěstí poslední zvíře, i když teda i tohle je moc, který teda ona má, tak je pejsek. Ten ale má nějaký zdravotní problémy a jeho léky na předpis od veterináře a ten předpis na ty léky
se taky našel v popelnicích u jejího baráku. Tak jsme si prostě udělali celebritu z někoho, kdo to očividně nemá v hlavě pořádku, ale teď máme celebritu z někoho, kdo prostě ubližuje zvířatům opakovaně. A tohle je něco, co mě fakt vadí, co mě jako fakt brutálně vytáčí, že já jsem na zvířata hodně háklivá, odmala mě prostě mamka vedla k tomu jako zvířatům pomáhat. Ani jedna naše kočička není koupená, všechny jsou adoptovaný, zachráněný a mě fakt trhá srdce, jak ty zvířata museli trpět, jak se museli trápit, protože je to prostě odporný, když vy si pořídíte zvíře, který je na vás absolutně závislý a pak mu takhle ubližujete. A ono bylo jedno zvíře, to už jsou 4 zvířata. Co pro zrušení Adély můžeme udělat my jako diváci, je přestat jí sledovat, zrušit jí odběr, přestat koukat na její videa. Jo, jako bizáru je tady spousta, můžete místo toho koukat třeba na výměnu manželek. Já vám rozhodně nechci říkat nebo nějak diktovat, na co máte koukat. Tohle je jenom prostě tip pro lidi, kteří ji nechtějí už podporovat, protože já chápu, že je to jako všechno sranda. Hol z benzínky, jo, hol od Vietnamců. Je to prostě bizár, který lidi baví. Pro mě už je tady to jako extrémně za čárou. Nechci takovýhle člověka podporovat. Jestli na mě vyskočí nějaký její video, tak dávám, nezajímá mě to a všechno tady to, protože prostě nechci, aby někdo takovejhle byl slavný. Mně je naprosto jasný, že mám ty vole milionkrát menší dosahy, než tady nějaká shopaholic Adele. Ale i kdyby prostě z toho vzali jako něco 2 lidi, tak si myslím, že to jako stojí za to, protože pak se to tak nějak jako rozleze. A já jsem jako upřímně za tím začátku bavila, říkala jsem si jo, tak jako prostě tadyhle nějaký bizárek, který vydrží tak 2 měsíce. Ale už je to sakra dlouho a už prostě za mě stačilo. To bude dneska ode mě všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr. A uvidíme se zase příště. Ahoj.